Ačkách jsme si pro vás připravili akční týden, ve kterém vám poskytneme na vybrané vozy zajímavé slevy, možnost financování s úrokem od 2,99%, s 0% akontací a jako bonus odjedete se svým vysněným vozem ještě dnes tady z Prahy v Dolních Abrech. Dacia Duster z roku 2018 s nájezdem pouhých 16 000 km, bohatou výbavou, jako je například navigace nebo parkovací kamera, můžete mít už za 370 000 korun s možností financování s úrokem od 2,99% a jako bonus možností ihned k odběru a skladem.